předpokládám, že to nebudu říkat naposledy, neříkám to ani poprvé, ale ta bílá páska, včetně těch tyček, o které se opíráte, ta neslouží k tomu, abyste se o ní opírali, ale ta slouží jako vyhrazená sekce. Pokud tady by posádka část vozu přesáhla přes to mlíko, přes bílou pásku, která je natažená, tak to znamená automaticky diskvalifikaci v sekci a na znamená tady vlastně abyste se nám neopírali o tyčky, abyste nám nenapínali ty pásky a už vůbec, abyste neradili posádkám, jestli ještě můžou nebo ne, protože to by znamenalo taktéž automatickou diskvalifikaci a byla by to škoda, pokud byste posádky vůbec, ale vůbec nepomohli a naopak ještě byste jim přihodili takové pozorkách sportovní neštěstí, že by museli skončit sekci a ostatně by tak možná nebyli. No a tady není úplně zlomená, ale je tam určitě dotek, posádka 355. Kategorie tedy S3 a to je Roman Seknička a Petr Nesesta, kteří skončili šestí, a to v Černuci, tedy na minulém podniku Traktoriálu, Českého Traktoriálu. A pokud vás bude zajímat takové třeba trestné ohodnocení, tak pokud by to hodili na bok, tak automaticky získávají 80 bodů. Jenom tak pro vás informace, a to můžou hodit na bok, ale přesto se z toho můžou dostat, protože různým manevrováním a smíkáním a zapínáním a vyklínáním závěrek a tak dále se můžou dostat z nějaké komfortní polohy. Takže tady je potřeba na tom z toho taky myslet, sledovat a koukat se, jako ty posádky do některých branek skutečně to vypadá, že se smykají, že to nemůže být, ale naopak oni některé branky proničují a najítějí se do nich tím způsobem tak, že vlastně se tam dokloužou a mají tu správnou polohu do brány. Tady jsme měli další branku, která nám doznala úhony sekci číslo 1, kde jedeme kategorie S3.